Já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude video ze hry Akinator, takže můžeme jít na to. Předem vám chci říct, že tenhle týden teda nebudu moc aktivní asi na svém Instagramu, jelikož jedu nahoře a pokud to vyjde, tak pro vás chystám speciální vlog. Jsem si vymyslela pro Akinatora Finiase, určitě ho znáte, jako malá tak jsem na něj dost koukala. Takže uvidíme, jestli ho uhádne. Myslím si, že by to pro něj nemuselo být tak lehký. Takže jdeme na to. Je tvá postava žena? Ne. Je vaše postava skutečným člověkem? To taky ne. Je vaše postava v anime? Ne. Má vaše postava nějaké hry? Jak jako nějaké hry? To jsem nepochopila, jako hry, jestli je ve hře, nebo jestli má hry, tam nevím. Lze ji vidět ve filmu, jakoby že v seriálu, ale mají i vlastní film, tak jdeme, že ano. Nosí vaše postava masku? Ne. Má vaše postava vlasy? Ano, jakože takový ty trochu načervený. Má vaše postava speciální schopnosti? Nemá. Je vaše postava dospělý muž? Ne. Je vaše postava zvíře? Tak když jsem ti asi řekla, že to není jako dospělý muž, ale předtím, že to není muž, tak to asi nebude zvíře. Ne. Chodí vaše postava do školy? Samozřejmě, když o škole tam jakoby, že nic není, ale... Ono je to oprázněné, že? Takže... Pochází vaše postava ze South Parku? Ne. Má vaše postava sestru? Jo. Je vaše postava loutkovým manipulátorem? Asi spíš ne. Objevila se vaše postava v Simsnech? Ne, no, ne. Je vaše postava z animovaného filmu? Ano. Je vaše postava členem kapely, kde jsou chlapci a dívky? Jakoby, že je v kapele, tak tam jako pravděpodobně. Má vaše postava bratra? Ano. Vymýšlí vaše postava, vyrábí stroje a už na to začíná přicházet. Ano. Má vaše postava trojúhelníkovou hlavu? No ano, samozřejmě. Takže zjistil, že je to Phineas. Takže šikovné dáme ti tady. Ano, že jsi to krásně uhád. A jedeme znovu. Teďka jsem si teda pro něj připravila svýho nejoblíbenějšího herce z Avengers, Chrise Hemswortha. Je vaše postava skutečná? Ano. Má vaše postava děti? Jo. Si přemýšlím teďka momentálně. Je vaše postava sportovec? Ne. Jakože spíš ne. Je vaše postava dívka? Ne. Je vaše postava politikem? To jako asi taky úplně ne, když je to herec. Žije vaše postava v Americe? Ano. Souvisí vaše postava s hudbou? No, spíš ne. Je vaše postava hercem? No, tak samozřejmě. A je vaše postava příbuzná Marvelu? Ano. Hraje hodně Marvelech. Nosí vaše postava robotický oblek? Ne, ne, není to Iron Man, nenosí oblek. Má vaše postava kladivo? Ano, ano, samozřejmě, je to Thor. Vaše postava verliba, jako vážně? Vždyť jsem říkala, že je to chlap. A má kladivo. Vaše postava je verliba. Co to sakra je? Ne, samozřejmě, že není verliba. Je vaše postava jako kostka? Ne? To je nějaký divná otázka. Zabíjí vaše postava kladivem? No, jakoby, že jo, víceméně. Ano,
vaše postava je Chris Hemsworth, no to ti to trvalo, Verlibo. Bože. Jo, takže je to Chris Hemsworth. A ještě si dáme jedno... Musím vymyslet, co to bude. Teď zkusíme jakože, jestli to uhádne mýho bráchu. Takže jdeme na to. Je vaše postava... Ještě to musím zapnout. Takže si to uhádne mýho bráchu. Takže první otázka. Je vaše postava skutečná? Ano. Je tvá postava žena? Ne. Je vaše postava starší 35 let? No tak to opravdu ne. Je vaše postava youtuber? No jakoby, že to by bylo dobrý, ale ne. Je sláva vaší postavy spojena s fotbalem? Ne, to opravdu ne. Je vaše postava zpěvák nebo spolupracuje se zpěvákem jako skladatel, producent, hudebník? Ne. Zná vaše postava vaše jméno? No tak ano, když je to můj brácha, hele. Máte stejné rodiče jako vaše postava? Ano. Používá vaše postava právě Akinátor? Ne, ten používám já. Je vaše postava vaším vlastním tělem a krví? Ne, asi ne. Je vaše postava mladší než vy? Ano. Je vaše postava zvíře? Ne. Když se mluví o postavě, tak to si nebude zvíře. Ne. Samozřejmě, že můj brácha není zvíře. Je vaší postavě méně než 14 let? No tak... Ano. Je vaše postava známá tím, že stvořila svět? No tak jasně, že ne. Jako bylo by dobrý mít za brachu Boha, ale... Ne! Ne, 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 ne! Já jsem místo ne, jsem dala ano. No, to je jedno. Je vaše postava slavným detektivem? Ne. Bohu ne. Je pohlaví vaší postavy ženské? Ne, už jsem si jednou ptala, jestli to žena. Není to žena. Používá vaše postava Reddit? Je vaše postava otravná? No, jakoby, že občas. Ano. Asi tak, no, můj mladší bráška. Šikovnej. Gratuluju Akinátore. Takže uhád všechno, co jsem po ním chtěla. A tohle bude teda z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, odběr a zvoneček a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!